Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na kanále Madra Gaming. Já jsem Madrák a budeme pokračovat ve hře Prince Perizie, Ztracená koruna. Takže hledáme prince Ghassana v hoře Káv. Zatím jsme se teda dostali tady do lesa, našli jsme luk. A teď to prosprintíme zpátky a zjistíme teda, kam dál. Bych byl rád, kdyby mi aspoň ten jeden šíp zůstal dobře obytu a tady mohl být nějaký doplnění, ale co mi na tom zemíme. Tak. A ne, on se to dá rozbít. A tam zatím tudy. Vy, ale ne, zatím to nerozbil. To je dolů. Kolektivo. Atra je věčná esence. Já vybruji kosmosem. To esence existence jako takové. A vzděla při vzniku, při stvoření. Super. Prostě energie všeho. No tak. Jsem zpátky, baby. A teď jim to jdem vrátit a jdu do kama. Tady jeden. Většinou jsem tady vlastně zařál. Jen tak, just for fun, jo, že tady byli ticho buti. Hop, hop, a jdu tudy. Tady už peníze nejsou, super. Vízo. Ovládání luku je super. Tak. No, nemůžu se od toho nějak... Ještě ne. Jako portnout tady sem. Třeba. Nechci mít rána. To fast travel. Tady už něco je novýho. Zkusíme to, no. Ne, tak tady se nedostaneme dneska. Dobrý. Hmm.
že to prošel tudy. A kde vlastně jako, až tady na začátku. Chtěl hodit do té jámy. Když se s ní nemusel tak prčit. Jdeš? On skočí a on se skočí za mnou. Že? To víš, že jo. Tady na vrchu je. Pak jdem pokračujeme čus. Kam? Ostřelil. Vypadá, že měl být tromba klak. To je další cesta zas. Location Sumatry. Já doufám, že pak mezi těma stranama budu moci jako se teleportovat, protože si to budu dát celý pěšky, tak to bude sákra na dlouho. Všechno máme, všechno víme. Tak tady se dá fuk. Nikam by se třeba dal zaskočit, tak jdeme. Tady dělá něco, nějaké, se musím podívat. Fúha, to je vejška. Já už se rozvidím tady tudy, ale na to potřebuju... Na to potřebuju ten skluz ze vzduchu. Ne! Je pozor, novinka! Potřebuji zkus ze vzduchu, potřebuji se třeba tohle, dělat tohle a rychle tam zajet. Bedna. Jenom prachy, jo. Už mám jako litr, ale to už by se dalo pořídit nějak. Nějaký vybavení. Určitě jedna flaška navíc a možná nějaké jako... Hej. Se uklidníme. Takže tudy. Určitě možná i nějaký upgrade. Možná nevím, tak. A? Kam furt chodíš? Já vím, že ho tam vyhazuju, nechce mě být. Že to je záchranná cesta, tam, když nehňápu někde jinde. Hop. Šipy.
super. No a ty žiješ? A to tě ohromilo? Našel jsem tvůj ruk? Různé možnosti, nesložené ve stejném čase. Aspoň vím, že můj luk je v dobrých rukou. A Anahita, to je generálka, co nám ukradla toho Gasana, Hasana, a vede ho na vrchol citadely. To the Simorgh Gate. Bráně Simurga. Before I forget, my bow serves a dual purpose. You may want to take another look. Můj luk má dva účely, můžeš se na to podívat. Sejdeme se tam. New ability. Jo, a to je ten disk, co se dá házet. Čakram, jasně. Hele. Puk! A ono se to vrátí, to je super. A nežere to šípy. Tak to je super, to budou půcle složitý. A jdem. Hop. A hop. A hop. A hop. A kousek. Počkat, počkat, počkat. A znovu. Ano, to s tím časováním je to zajímavé, no hop. Tam znovu, ale nejpe, a hopa. Je tak, já skáču moc daleko, nevadí. Už to bude. A přímo za ty rotující hladiny, tak šup. Pick it up. Azurová... Azur Damaskus ingot, to bude něco pro kováře, hele. Kováře tady už stejná, ten byl jsem demu. A kovář, a no, to je jako prej to kováře, ale to bych tomu nevěřil. Uvidíme. No, tady evidentně bude. Hop, hop. Vlak vlaky, jasně, kam to vede, nahoru, anebo vlevo. Pick it up. Další tabulka. Man Eater. The Hunter. Požírač lidí. Nepotřebujeme. Já se nedostanu na vrch. Fotku. Můžeme jít. Dobře, vrátím se pro tebe. Au! Kreténi! Jsou to na mě tři? To je to. Jo, tady tento pouká i dozoru. Zas.
Nemám jinou možnost. Jo, tady už vidím to kopí, jasně. A jo, mě trefí na takovou dálku, no tak to je mluvec. Ne tam. Tak, tak. Dešu, tady. Peníze, peníze. Uhlo! A to je místo na talismán. Máme leci 2, 2, 3. Super, že máme další 2. A další 1, ale máme volný 2, chápete mě, ne? Páka. Nedostanem se vejš to tady. Já to si to chvíli nendu. Nebudu se kam rádit. Dhanem! Super, že vám ukážu aspoň hub. Hey there, Sargon of the Immortals. Čau, Sargon of the Immortals. Na mě čeká. Svět se netečí jen kolem tebe. I just know you want to visit her shop from time. Jenže občas se žení stavit do obchodu. Co si píš? Koupit nápovědu? Tak za to ti utrácet nebudu. Welcome. Bye. Tak. Love and vibe. Success. Jo, great. Ještě jednu flašku, ať mám dvě, úplně yes. Super, a teď máme, to nepotřebujeme zatím. A můj holder ještě nemám tolik. Počkej, jaký tady je. Tady je Fariba, jo, tady měl být kovář a... Artaban, teach z combat skill, ale... Kde tady je? No je na vrchu, tam. Když se podáme na nějaký... Tady bude, tady je, ha. Artaban, Sargon, Varum saw Anahita's guards, and he's in pursuit. Jo, Varum viděl Anahitiny stráže, a jsou v boji. I cannot continue. Já nemůžu pokračovat. Time flows differently here. My mind is playing tricks on me. I can't discern the truth from the imaginary. Nerozezná smyšlené od pravdy, super. Thank you for being honest with me. Zdáváš se? Does this mean you're retreating? I'm not giving in just yet. I intend to serve until my last. Protože do posledního břechu. If Anahita really has changed loyalties. Máš potřebovat sparring partnera. Challenges. Oh, pojď mi. Let's warm up and review the basics. Tak jo, uděláme si základy. Zase? Get in position. Standard combo, to je super. 1, 2, 3. Šubo. 1, 2, 3. Šubo. Very well. Bear in mind, since you propel your opponent away at close range, the sweep is good against... Sweep? Aha. Ne. Já se musím trefit všema. Jakože já je rozhodím, když vykopnu dolů. Tohle a jedu. Dobrý. Ukrý ve vzduchu. Remember that you move forward if you want to keep your distance. Dobra.
Jako trošku mi tady tím vadí. Za to dostanu jeden, no to jsou prachy. Do you remember what I told you about an airborne enemy cannot retack? Jo, dokud se nedostane na nohy, nemůžu nic dělat. Let's go, use them to hit targets above you. A ne, musí to já rovnou. Máme. You can also use an upward attack in a fight. Ale já se tím nebudu zdržovat, a to potom vrátím, jak skončím a vrátím se do hubu. Takže jsem nepojel všechny, je tam jako spousta hezkých komp, o kterých jsem třeba neměl ani tušení, ale navazovat to nevím, jestli se mě bude chtít. Takže ale ono to je stejně, každý si najde svůj bojový styl a podle toho se potom jako to ví. A tady, dámy a pánové, je Kaheva Sporč, Kahevová kovárna. Tady je smrtelník, který hledá něco mimo jeho dosah. Mimo kontrolu, ovládání. Komu sloužíš? Ty o mě víš? Když chci, tak se podívám do lidského světa. Jsem Sargon a sloužím jako jeden z nesmrtelných. Nesmrtelné, říkáš. Zajímavý. Fajn. Nesmrtelný, stojíš proti pravému nesmrtelnému. Jo. Kahiva, bohyně a kovářka bohů. Skula jsem jich nejlepší zbraně. A kováři pro smrtelníky. Čas od času. A meč krále Dariuse byla moje nejlepší práce. Nevěděl jsem, že bohové chodí mezi smrtelníky. Bylo to tak. Ale kletba všechno změnila. Někteří bohové zmizeli do jiných částí osudu. A já jsem zůstala jedna ze šťastných. A díky té kovárně se jí čas nedotkl. Budeš kovat pro člověka znovu? Za pár časových krystalů se můžem domluvit. Tak co máš? Mám 12. Bye? Jo. Decrease? Jo, toto chci určitě. To mi přitahuje ty časové krystaly. Bow of Menorias, plus 1. Quiver. From 10 to 15, aha. A Wolfbright. Blessing. To můžeme vylepšit vlastně. Aptera, aha. Sword damage. A na to potřebuji jeden ten, na toto taky, na toto ne. Takže bych si vzal toto. Yes. Restocking in progress, musíme jít dál, takže na toto nemáme toto. Menelias Quiver. Jo, to chci taky. Unit 15 šípů. 20 potom, jo. A toto. A teda build up. A tohle zvyšuje sílu šípu, taky chcem, natuníme se. Je to přívěšek. Aha. I doubt a mortal has seen. I have not. But my blade over flame and heat. This forge, believe me, mortal, when my forge senses the glow of Athra within it, will you find? During the shas, we shall see if you are. Že budeme hledat nějakou
Aha. Rudu novou. Pro lepší zbraně asi. Bale, co to je novýho ještě? Jenom na to? Ještě ze síly sílu šipu, a tak nevím, jestli ho následně budu používat, takže... Ale jsem asi nenašel, když mě ho nenašel, tak. Na to asi ještě nemůžu, a zkoušet to nebudem. Takže to máme kováře. Co tu ještě nevěděl nic, takže... Teď se pokračuje... Tudy. A do Maker. Jo, akva, který nejbližší. Tady odsud teda půjdem. Mhm. Dobrá. Tak se kousek podíváme ještě. A už se nám pomalu... Co? A... Jo, a hele, koukej. Fuk. Já už taky mě lítám, že to super. No, to je kamoška, super. Hazar. Ale map, jasně, naval. Beru. Máme novou mapu. Wow. A tady mám fotku, tam se zatím nedostanu. Tady je úkol. A tady je taky něco. Najdu. A tady je ta brána. A z té vrch, co tady je. Super, tak. To je již, jo, kámo. No, podíváme se, kam nás požene úkol, protože ten je tady. Je to tuta sranda. Tak, nasadí. Jo, ono to ještě krvně ani nelítalo, ty jo. Super. Jo, a ještě toto. Ještě nasadíme. Že toto se mi líbí víc. A zdrhám. Co je to? Ne. Jahandar. Tělova. Tvář člověka. A ocas škorpiona. Takže taková nějaká mantikora. No, tak to dám ještě tady v té části. To se musí. Tam právě skončilo to demo, takže až na ten slide ve vzduchu mám de facto všechno, s čím se končilo demo. Dámy a pánové, Jahabar, nebo Jahabar, asi Jahabar. Smrtelní. Tvůj život končí zde. Jahandar. O tobě jsem slyšel. Jsi smrtelní. Smrt. Je tvůj osud. Má mě, hm? A jo. Znovu a lépe. A tady je ten jed, sakra. Mám tě.
Aby jsme viděli. Tvůj osud je smrt, tak pojď. Už se to nahání? Já. No pojď, Míko, mám tě. Jsem se naučil v těch útocích, že ty projektily se dají odrážet. Hej, tady ta koule mě tady jako celkem otravuje. Pojď, doděláme to. Mám tě. Vzdáváš se? Celý kříž rovnou, super. Increase max health. Paráda. A byl úkol tady? No byl tady úkol. Nehodí. Dámy a pánové, pro tuto část to bude vše. Děkuju, že se díváte. Budu rád za každou podporu. Like, koment. A u dalšího dílu, nazdar!